Ahoj, vítám vás u prvního dílu pořadu Mazaný Filip. Tento pořad se bude zabývat lunchcrownskými událostmi, různými prostě vším možným, co se tady děje v lunchcrowně. Budeme se ptát lidí, co o tom ví a jestli vůbec znají lunchcrown tak, jak my bychom si to představovali. Pro první díl máme tři otázky. První otázka se bude týkat trošku politiky. Otázka totiž zní, jak se jmenuje lunchcrownský starosta. Jsem vážně zvědavej, kolik lidí tohle bude vědět. Druhá otázka bude trošku tématická, protože máme chvíli po kopě a možná to někteří z vás neví, ale právě tento ročník, 47. ročník kopy, změnil svoje pěší trasy z 25 a 35 na 20 a 30 kilometrů. Takže to taky by mě zajímalo, jestli lidi tady v lunchcrowně budou vědět. Takže druhá otázka zní, jaké jsou pěší trasy lunchcrownské kopy právě 47. ročníku. A třetí otázka, ta bude taková speciální. To se totiž zeptáme lidí, jak se jmenuje tento pořad, který právě natáčíme. A schválně, postřehli jste to vy? No jasně, je to Mazaný Filip. Tak jdeme na to. Hele, půjdeme se zeptat třeba zrovna tamhle paní. Dobrý den. My natáčíme pro infokanál pořad Mazaný Filip a máme tady, vůbec se nemusíte bát, je to zábavný pořad, můžeme se projít. Ale já se do práce ještě. To nevadí, tak řekněte, kudy má je do práce a půjdeme do práce. Tamhle. Tak jdeme do práce. My jsme z infokanálu a zajímá nás spousta věcí tady o lunchcrowně, jak lidi lunchcrown vnímají, jakým způsobem vnímají události, které se tu dějí. A mě by třeba zajímalo, sledujete lunchcrownskou politiku, co se tady děje? No ani moc ne, ale tak jako trochu jo. Trošku to cítíte. Protože já tady pro vás mám tři otázky, jo. To jsou otázky ohledně lunchcrowna, otázky, které se lunchcrowna týkají. A mě třeba zajímá právě ohledně té politiky, jestli víte, jak se jmenuje lunchcrownský starosta? Pan Vetchý. Ano, výborně. Super. Tak to jsem schválně... Znám se s nimi osobně, no. No tak to je úžasné. Tak mě by ještě zajímala další věc, jo. Já mám, teďka tady proběhla kopa lunchcrownská, to asi taky jste si všimla, byl ohňostroj a všechno možný. Tak schválně, jestli jste postřehla, že se tento rok, 47. ročník, změnili na lunchcrownské kopě pěší trasy. Všimla jste si toho? Pěších jsem si nevšimla, já jezdím cyklotrasy, takže jsem pěší vážně ani neregistrovala, které jsou. A myslíte, že byste byla schopná vyjmenovat pěší trasy, které jsou? No, myslím si, že 5, 10 jsme s malou chodívali, myslím si, že i 15 a pak jsou nějaký ty víc, to já nevím, jestli je 25, 100, netuším. Je to 5, 10, 15, 20, 30, 60 a 100. Mm-hmm. Právě tento ročník se měnil z 25 na 20 a z 35 na 30. Tak jste zase o něco chytřejší. Já jsem líná chodit pěšky, já radši jezdím na kole. Ale tak to na kole je to taky super, já to taky mám na kole rád. A dobře, a tak ještě jedna otázka a ta je poslední. Mě by totiž zajímalo, jestli jste si všimla, jak se jmenuje ten pořad, který právě natáčíme. Už jsem vám to řekl. Říkali jste Chytrý Filip? Mazaný Filip. Mazaný Filip. Já vám moc krát děkuju. Mějte se krásně. Ještě se vás zeptám jedno, můžete se nám představit? Erika Kovářová. Děkuju vám, Eriko. Mějte se krásně. Naschledanou. Tak to byla Erika. A my jsme úplně zapomněli Erice dát samolepku. A já si nejsem jistý, jestli tady kameraman samolepky má u sebe. A on je určitě nechal v autě. To jsme to teda trdla. No tak já nevím, co s tím budeme dělat. Víte co? My pro ně zaběhneme a Erice ještě tu samolepku doneseme. Ono totiž, já jsem úplně zapomněl se zmínit o samolepkách. My máme pro každého z tázaných samolepku jako odměnu za zodpovězené otázky.
Má samlepka. Je takováhle s naším logem a třema hvězdičkama. Každá hvězdička je za správně zodpovězenou otázku. Erika zodpověděla dvě otázky správně, proto dostane samlepku se dvěma hvězdičkama. Tak jdeme na to. Tak jo, tak jsme ji našli. Podívejte se sami, nikde tady není. No to je teda průšvih. Já se stydím úplně, že jsem na to takhle zapomněl. Ale všichni slyšíte, jak jsem zadejchanej, vypotil jsem krev, abych ji našel, jo, prosím vás. Tak víte co, tuhle tu samolepku pro Eriku, tu nalepíme, víte kam ji nalepíme? Nalepíme ji třeba sem. A Erika teďka bude vždycky vědět, až se podívá na tento první díl, protože Erika je první tázaný člověk pořadu Mazaný Filip a Erika vždycky bude vědět, že tato samolepka je tu pro ní. Tak víte co, my se jdeme ptát dál. Filip Kráčmar, infokanál, pořad Mazaný Filip, můžeme vás na chvíli zastavit? Určitě. Super, pojďte, kam razíte, kam jdete? Do kanceláře. Tak my půjdeme chvíli s váma, můžeme? Tak pojďte. Tak jo, my totiž natáčíme pořad zábavný s otázkami, aby jsme zjistili, jak v Lunchcrowně, jak lidi vnímají Lunchcrown, jak ho znají hlavně Lunchcrowňáci a jakým způsobem se zajímají o dění v Lunchcrowně. Takže jestli vám to nevadí, já mám tři otázky. Ta první otázka se tak trochu bude týkat politiky. Sledujete politiku lunchcrownskou? No, poslouchejte, to vám musím říct, že já nejsem z Lunchcrowna, já jsem z Ústí nad Orlicí, ale Lunchcrown mám hrozně ráda. Tak to je výborný. Tak o to bude zajímavější, protože my zjistíme, co i z Ústí o nás vědí. Takže já vás navnadím, já mám naše samolepky s logem a jsou na nich tři hvězdičky. Mám tři otázky, za každou otázku jedna hvězdička, dostanete podle zodpovězených otázek samolepku. Takže první otázka je, jestli víte, jak se jmenuje lunchcrownský starosta. Nevím. Nevíte. Lunchcrownský starosta je Radim Bedchý. A ten je nově teďka. Ten je od roku, od 10. pardon, listopadu, mám dojem, 10. listopadu 2014. Takže přibližně rok, necelý rok to je. Vím, že byla starostka. Ano, a teď je starosta. Tak, to je o hvězdičku dolů. To tedy, tak schválně zkusíme další otázku. Byla tady teďka Lunchcrownská kopa. Ano. Byla jste na kopě? No nebyla jsem na kopě, protože to nikdy nestihnu. Vždycky mám něco jiného. To je ale ohromná škoda. Je. Tak, ale určitě jste to sledovala. A mě by zajímalo, jestli... Auto, kolikátý pozor, ročník? Ať nás to nepřijede. No, ročník to vám řeknu, byl to 47. A právě v tom 47. ročníku se změnily pěší trasy Lunchcrownské kopy. Myslíte, že budete vědět, jaké jsou pěší trasy Lunchcrownské kopy nově od 47. ročníku? Tak nově nevím, ale vím ty starý. To bylo 5, 15 a 20. Bylo to 5, 10, 15, 25, 35, 60 a 100. A nově je 25 a 35 změněno na 20 a 30 kilometrů samozřejmě. No tak vy v Ústí o nás nic nevíme, to nevíte, my budeme muset dělat větší osvětu asi. No dobře, ale pozor, teď je otázka na to, jestli jste dávala pozor na to, co jsem vám říkal. Protože já mám otázku, jestli víte, jak se jmenuje pořad, který právě teď natáčíme. Mazaný Filip. No jasně. A já pro vás mám samolepku. Dám vám samolepku s jednou hvězdičkou, protože jste přišla na jednu otázku, jste věděla. Tak jo. Tak já vám moc krát děkuju. A ještě se vás zeptám na jednu věc, a ta je úplně mimo soutěž. Můžete se nám představit? Já jsem Jana Vodvárková z Ústí nad Orlicí a mám tady kancelář Oriflame. Moc krát vám děkujeme. Mějte se krásně, pěkný den. Naschledanou. Jana a má Oriflame a my jdeme dál.
Já si myslím, že teďka bychom měli najít nějakýho chlapa, protože ženských už bylo dost. Tak jdeme. Dobrý den, Filip Kráčmar, Lančkronský infokanál. Můžu vás na chvíli zastavit? My tady natáčíme pořad Mazaný Filip. Je to zábavný pořad. Kam jdete? Můžeme se přidat k vám, ať vás nezdržujeme nějak moc. No, teď je tady do trafiky, takže... No tak to můžeme vzít do trafiky, třeba takhle. takže my natáčíme pořad Mazaný Filip a mě by zajímalo, jestli tady v Lančkrouně, Lančkrounáci, jestli sledují dění okolo Lančkrouna, jestli znají Lančkroun. A já to tak tady zjišťuju, jo. Takže mám tři otázky. Ty tři otázky mám podpořený takovouhle skvělou samolepkou. Každá samolepka má na sobě hvězdičky. A za každou správně zodpovězenou otázku dostanete hvězdičku na samolepce. Tak a moje první otázka je, sledujete politiku? Znáte tady v Lančkrouně dění politické? No, tak politiku moc ne, to jako... No, ale... To ne. Možná byste mohl přeci jenom vědět, to je ta otázka, jak se jmenuje lančkrounský starosta. Tak to vím, to je Radim Vetký. No výborně, samozřejmě to Radim Vetký byl, víte například, kdy byl přibližně třeba zvolený, nebo? Minulý rok. No ano, minulý rok 10. listopadu. Takže ano, Radim Vetký. A tím se můžeme se dostat i k další otázce. Byla tady teďka nedávno lančkrounská kopa, a možná jste si všiml, že tento ročník, 47. ročník, nově změnil pěší trasy. Všiml jste si toho? Tak to ne. takže to víte ode mě. Nově jsou změněny pěší trasy do 47. ročníku kopy. Tak mě by schválně zajímalo, jestli budete schopni vyjmenovat tyto pěší trasy, co jsou nově od tohoto 47. ročníku. Zkuste to. Tak vím, že byla 5-kilometrová, pak 10, pak asi 20 nebo 25. No to je ale hodně důležitý, 20 nebo 25? Tak já asi dám to 20. No, výborně. A dál? Zatím správně. 35 se mě zdá. No a nebylo to taky třeba 30? Tak je to možný asi. No, je to možný nebo jistý? Ne, tak dáme, že to je jistý. Takže 30. Jo. No a pak je to ta klasická kopa, takže 60, že jo? A? Takže 65? Ne, 60 a ještě poslední, nejdelší. 100. Ano, výborně. Takže ještě jednou pro rekapitulaci. Takže 20 jsme dali, 30, 60 a 100. Ano, to jsou nové kilometry pěších tras kopy 47. ročníku. 5, 10, 15, 20, 30, 60 a 100. Tak já vám to uznám, dali jsme to dohromady. A zkusíme ještě třetí otázku. Jestli jste schválně dával pozor, co jsem tady říkal. Jak se jmenuje pořad, který právě teď natáčíme? Ježišmarja, to mě úplně vypadlo. Něco Filip? Ano, a? Vypečený, ne? Je to Mazaný Filip. Tak víte co, sledujte nás na internetu, na YouTube a příště už si to budete určitě pamatovat. Já vám dám samolepku se dvěma hvězdičkama za perfektní dvě odpovědi. Mockrát vám děkuju. Já taky děkuju. A ještě vás poprosím, můžete se nám představit? No, Leoš Jemtač. Leoši, mockrát vám děkuju. Mějte krásný den. Naschledanou. No vidíte. I chlapi něco věděj. Tak a my se vydáme hledat dalšího soutěžícího nebo odpovídajícího nebo prostě někoho, kdo bude něco vědět o Lančkrouně. Jdeme na to. A víte co? Já jsem si teď uvědomil, že já si k tomu asi sednu. Dobrý den, Filip Kráčmar, Lančkrounský infokanál. Můžu vás na chvíli zdržet od čtení? German. Das ist nicht gut. Scheiße. Danke. Auf Wiedersehen. A safra, to jsme teda nevymákli, já totiž německy umím jenom to scheiße. Tak jdeme dál. No,
se tu začínám cítit úplně osaměle. Ten tady kolem mě krouží a já nevím, no, lidi vypadají, že furt někam spěchají, tak já nevím. Hele, a víte co? Zkusíme teďka někoho menšího. Třeba bude umět česky. Jdem na to. Můžeme s tebou udělat rozhovor? Tak já. Jo? Super. Tak to, tak a kam jdeš? Do domu. Jdeš domů. A tak my tě nebudeme zdržovat a půjdeme kousek s tebou. Nevadí ti to? Mm-mm. Super. Tak jo, hele. Jenom tady přes náměstí, neboj se vůbec. Hele jo, takže já mám totiž tady 3 otázky. Já jsem z infokanálu, to je tady napsaný, na mikrofonu to mám. Natáčíme pořad Mazaný Filip, jo? A ten pořad je, že se ptáme lidí takhle po Lunchcrowně, jestli vůbec znají Lunchcrown a jestli vědějí, co se tady v Lunchcrowně děje. Jo, hele jo, ta první otázka, ta je taková trošku pro dospěláky. Ty se bojíš? Se stydíš? Moc ne. Ne? Protože jsi taková skoprnělá. To já nechci, aby ses jako styděla, víš? To já jako... Hele, podívej se. Já ti to ukážu, co tady mám, hele, jo. Já tady mám takovýhle samolepky, jo. Tam jsou 3 hvězdičky a za každou správně zodpovězenou otázku je 1 hvězdička. A mám 3 otázky za 3 hvězdičky. Jo? Mhm. Tak super. Tak hele. První otázka je taková trošku politická. Jo, to je takový pro dospěláky, to nevím, jestli budeš vědět, ale třeba to vědět budeš. Tak to schválně zkusíme, jo? Uh-huh. Tak jo, tak hele. Ta první otázka je, jak se jmenuje Lunchcrownský starosta, víš to? Moc ne. Radím. Vetchý. Ty jo, kecáš, ty to víš, jo? Ty jsi dobrá. No tak to je hustý. Naše známý. Aha. No tak to je hustý, takže Radim Vetchý. Mhm. Hmm, výborně. Hele, a byla jsi na kopě? Byla. Jo, byla? Mhm. Tak to tak, a šla jsi kopu? Mhm. A kolikátku jsi šla? 10. Hustý, ty jsi taková sportovkyně, to je mazec. Mhm. Hele jo, tak víš co, moje další otázka je, teďka byl 47. ročník kopy, jo? Mhm. A od tohohle ročníku se úplně změnili. Nebo ne úplně, změnily se 2 pěší trasy, jo. Jsou teďka jiný, než byly minulý rok. Takže, tyhle ty 2 pěší trasy, mně bude stačit, když mě řekneš tyhle 2, ale moje otázka zní, jestli zvládneš vyjmenovat pěší trasy Lunchcrownské kopy tohoto 47. ročníku. Jaký jsou všechny pěší trasy? 10, 5, no. Pak ještě 15, no. 20, no. 30, no. A 100. A ještě 1 pod stovkou? 90. No, ale ne, to víc pod stovkou. 50. A 60 to je. Ale jsi žustá. A 20 a 30 nebyla minulej rok, to víš? Minulej rok byla 25 a 35. No, a to je tenhle rok změněný. Hele, ty to úplně všechno víš, ty jsi úplně nejlepší. A prosím tě, a teď mám úplně speciální otázku, jestli jsi dávala pozor na to, co jsem teďka říkal. Jak se jmenuje ten pořad, který právě teď tady spolu natáčíme? Mazaný Filip. Ty jsi žustá. Hele, tady máš ode mě samolepku. Se 3 hvězdičkama. Tadle je se 2. Počkej, já najdu tu se 3. Tady máš samolepku se 3 hvězdičkama. Užij si ji. Nalep si ji třeba na lednici, ať rodičům uděláš pořádný binec doma. A jsi první, kdo nám odpověděl na všechny 3 otázky, takže ti moc děkuju. A ještě se nám prosím představ. Leona Fischerová. Moc krát ti děkuju, Leonko. Měj se krásně. Čau. Tyjo, to je strašně hustý, chápete to? Já tady zastavím 3 lidi, 3 dospěláky, 2 ženský, 1 chlapa a nevěděj. Pak zastavím tady Leonku, který je prostě 3,5 roku nebo kolik. Dobře, přeháním, možná je trochu víc, ale ona je prostě hustá, ona to prostě všechno věděla. Naši jsou kamarádi s panem Vetchým, prostě mazec. Víte co? Musíme najít nějakýho dospěláka, který to taky ví, přeci se nenecháme zahambit, ne? Jdeme na to. Hele jo, tady na schodech sedějí prostě nějaký holky, který vyloženě chtějí, aby jsme je natáčeli. A víte co? A my s nimi ten rozhovor neuděláme. A jenom projdeme kolem, ať víte, který to jsou. Tak jo.
sranda. Dobrý den, dámy, Lančkronský infokanál, můžu vás na chvíli zastavit? Prosím vás, tak já půjdu s váma, když vás nemůžu zastavit. To já se vůbec nezlobím. Já mám tři otázky, jo? To jsou otázky ohledně Lančkrouna, je to hrozně jednoduchý. Ale to vůbec nevadí, že nejste z Lančkrouna. To já se vás i tak můžu zeptat, ne? Určitě ne, jo? Tak vám přeju krásný den, naschle. No tak takhle mě odbejt, to se teda nedělá. Holky, styďte se. Tamhle štěká pes, tak jdem radši jinam. Víte, čeho jsem si všiml? Jak tady chodím a hledám ty lidi, kteří si se mnou popovídají, tak já jsem si všiml toho, že tady nejsou skoro žádný chlapy. Ale fakt, celý to náměstí je zaplněný ženama. To je skoro až děsivé. Tamý, nudský. Tyjo, co já tady budu dělat? A tamhle do toho jde chlap se dvěma malejma dětma. No tamhle, podívej. No. Tak jo, tak se ho zeptáme. A dáme jim, víte co? Dáme jim za každou otázku jednu samolepku, ať má pro obě děti. Jo, tak jde. Dobrý den, Lančkronský infokanál. Můžu vás na chvíli zastavit, jenom si tak s váma popovídat? Třeba vám děcka pomůžou. Já mám totiž, tady natáčím pořad Mazaný Filip, jo. A je to zábavný pořad a já tak obcházím po náměstí a ptám se lidí, co vědějí o Lančkrouně, jestli sledujou dění v Lančkrouně, jestli vůbec znají město, ve kterém žijí. A je to opravdu rychlý, mám jenom tři otázky. A abych vás tak jako navnadil, tak mám samolepky. Za každou správnou, mají hvězdičku, jo, za každou správnou otázku bude jedna hvězdička. A já jsem se rozhodl, že jelikož máte dvě děti, tak vám ty samolepky dám dvě, abyste mohl dát každému z nich. Ty otázky vůbec nejsou těžký, jsou opravdu z Lančkrouna a týkají se Lančkrouna. Děcka, chcete samolepku? Karolino. Koukejte, mám pro vás samolepku. Hele jo, podívej, jaký mám skvělý samolepky. A když, vy jste otec? Ano. Tak já jenom, abych neudělal nějaké fopa. Takže když táta odpoví správně na otázku, tak dostanete samolepku. Jste pro? Jseš pro? Míša. Jo, Míša. Čau, Míšo, já jsem Filip. Těší mě. Čau. Jak se jmenuješ ty? Jak? Kája. Kája, čau. Já jsem Filip, těší mě. Hele. Takže první otázka, sledujete politiku tady v Lančkrouně? No, není čas, takže vůbec. Takže vůbec, ale to byste zrovna tohle mohl vědět. Mě by totiž zajímalo, jak se jmenuje lančkrounský starosta. Ježiš, to vůbec nevím, to po mně nemůžete chtít. Ale... Vůbec? Radím? Já tady bydlím chvíli. Jak dlouho chvíli? Chvíli, necelý 3 měsíce. No tak to je opravdu chvíle. Víte, jak dlouho tady bydlím já? Já tady bydlím... Tady je září teďka, tak teďka tady nově bydlím, to je 9 měsíců. 9 měsíců tady nově bydlím. A narodil jsem se tady, to je fakt, jo, jako narodil jsem se tady, chápete. Takže, nevíte, jak se jmenuje zdejší starosta? Zdejší starosta se jmenuje Radim Vetchý. Byl zvolený minulý rok, 10. listopadu 2014. Tak jste o něco chytřejší, jste mazanější. To vím, no. Byla tady kopa teďka nedávno. Byl jste na kopě? Nebyl. Vy jste nebyl na kopě? Nemám čas. Ale no tak. Tak a sledujete aspoň, víte, jak to tady probíhalo? Ne, vůbec. Moje otázka další totiž zní, jestli dovedete vyjmenovat, totiž tento rok byl 47. ročník Lančkrounské kopy. Jo? A nově se tento rok změnily dvě pěší trasy kopy, o 5 kilometrů se snížily ty trasy, vám poradím takhle. A mě by zajímalo, jaké jsou pěší trasy Lančkrounské kopy od tohoto roku, nově od 47. ročníku, jestli zvládnete vyjmenovat.
Aspoň to zkuste, pojďte. Jako kilometry? Nebo? No jasně, kilometry. Vám napovím 5 kilometrů, 10 kilometrů, dál. 15, já nevím, 15. Ano. 15, myslím, že 25. To bylo zrovna právě minulej rok a tento rok je to 20. Ano, a další? Teď už to mám. Pojďte dál. Další? Ano. Kolik jich bylo? Kolik jich bylo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jich je. No, 7. 7 tras. 20. No, tak pak těch 25. To bylo minulej rok, to už jsme si vyjasnili. No, tak 30. Ano, no jasně, 30. Minulý rok bylo 35, teďka je to 30. A pak ty největší noční trasy. 40. 60. A 100. Tak to jsou trasy Lanškronské chopy a jste zase o něco mazenější. A teďka poslední otázka. Ale pomůže vám to poznat město, ve kterém žijete, což si myslím, že je hodně důležitý. No to jo, no a to stále se stejně, já si moc dlouho nezdržím. To byste měl, Lanškron je krásný město. No to jo, ale... Já jsem se sem vrátil. No vidíte. co mě zajímá, poslední otázka, to je taková vychytaná otázka. Mě by totiž zajímalo, jestli jste dával pozor, co jsem vám tady říkal. Mě by zajímalo, jestli dovedete říct, jak se jmenuje pořad, který tady právě teď natáčíme. Ten, jste říkal, Lanškronskej. Je zpravodaj? Ne. Jsme Lanškronský infokanál a natáčíme pořad, který se jmenuje. A mám to tady na samolepkách dokonce. Ano, takže jak se jmenuje pořad, který právě teď natáčíme? Dění v Lanškronce. Pořad se jmenuje Mazaný Filip. Jo, Mazaný. Ale vy jste teda vůbec nevěděl nic? Říkám, se mnou zdržujete jenom čas. To my vůbec nezdržujeme čas, nás tohle všechno totiž hrozně zajímá, nás zajímá. Hele, pojď sem. Ne, tam se neleze, pojďte sem. Pojďte sem, děcka, schválně, já vám dám otázku. Pojď sem, pojď dolů. Pojď dolů. Hele, víš, co mi pověz? Kolik tě je roků? Dva. To je super. Tři? No hele, táta ví, kolik tě je roků. To je super. No vidí... Prosím. To je asi jediný. No ale to je nejdůležitější přeci. Tak jo, tak hele. Víš, co mi řekni? Dva ti jsou, jo? Dva já. Nebo tři? Tři. Tak. Tak víš co, tady máš samolepku se třema hvězdičkama, jakože ti jsou tři. A bráchovi dáme taky, jakože mu jsou taky tři. Nemáte vůbec za to, za co? Mějte se krásný, děcka, uděláte pro mě ještě něco, můžete se nám představit? No, dostal Tomáš. Děkuju vám moc, mějte se krásně, Tomáši. Naschledanou. Tak, a jakmile kameraman přeleze řetěz, tak my se vydáme zpátky takhle někam k té kašně a já vám mezi tím povím všechny možný srandy, hlavně se s váma rozloučím, protože tohle byl poslední člověk, kterého jsme v prvním díle pořadu Mazaný Filip vyspovídali. Tomáš teda nevěděl vůbec nic. Což mě, musím se přiznat, dost zklamalo, jako ty chlapy to nedávají moc. Já si budu zpovídat jen ty ženský od příště, ale to zas mě budou brát, že to hrozně jako rozděluju, že jo, ale s těma chlapama fakt není sranda. Hele, já vám řeknu, já jsem si to docela užil. A vlastně těm dětskám jsem ty samolepky dal rád, jsou jim dva nebo tři, dostali tři hvězdičky. Hele, tak já o ty samolepky neschudnu, viď. Víte co, mějte se krásně a těším se na vás u dalšího dílu pořadu Mazaný Filip. Čau.